A kde to máš radši? Kde radši jezdíš, tady nebo v Americe? Tady jezdím raději, protože ty cesty vlastně, no cesty nejsou lepší, to bych asi lhal, ale tím, že když jedeš rychleji a v tom levém pruhu, tak máš čistější cestu. V jakém autě bys si chtěl kdy projet? Můj sen byl Ferrari. Tak, a ten jsem si splnil, takže to byl vždycky od malička můj sen, že se jednou projedu ve Ferrari. Když jedeš autem, co máš radši? Manuál a nebo radši automat? Raději automat. Já si rád i řadím sám, jako kdyby na pádlech, na volantu. Mm-hmm. To mám rád, ale automat preferuju. Mm-hmm. Manuále málo kdy už, když už v Americe manuály vůbec nejsou. A tady v Čechách mi přijde, že většinou teďka už jsou to taky všechno automaty. Co pokuty? Dostal jsi někdy pokutu za rychlou jízdu? Dostal jsem. Za rychlou jízdu? Za rychlou jízdu a nejednou. A párkrát tady v Čechách určitě. Nebo aspoň mi přišly nějaké pokuty z kamer. A chytli mě tady jako asi jednou v Ostravě, ještě u nás na vesnici. A v Americe tam jsem dostal pár pokut taky. Ale o papíry si nepřišel. Musím zaklepat, že zatím ne a doufám, že ani nepřijdu. Jak se těšíš na další sezónu a jak se těšíš do nového klubu? Na sezónu se těším, už to léto je dlouhé. Jsem tady vlastně od konce dubna, takže už se nemůžu dočkat, až začne ten proces těch zápasů a tréninku a prostě toho cestování. Zase potom, že v lednu, v únoru si budeme říkat, že už se těšíme potom na léto, ale a teď se těším do Caroliny, nová výzva. Bude to si myslím super město a ten tým taky doufám, že se dá dokupit dobře a že se nám bude dařit, takže výhlídky jsou velké a těším se na to. Je nějaký rozdíl ježdění po Detroitu anebo ve Philadelphii? Je tam rozdíl v tom, že ve Philadelphii vlastně v tom centru se strašně špatně jezdí, ty zácpy tam jsou na denním pořádku. A jak tady třeba? Jak teďka tady, přesně jak tady stojíme, ale tak Praha je taky stejná. Prahu bych mohl přirovnat k Philly, že jo, protože tam v tom městě, já bych řekl, že v každém městě jsou běhemné zácpy, takže když člověk to tam moc nezná, tak se trápí v autě. A v tom Detroitu, tam ty zácpy spíše na té dálnici, když lidi jedou do města nebo z města z práce, že tam jsou ty automobilky, takže nějaké zácpy tam jsou, ale není to tak špatné, jak to bylo ve Philly.